Nazdar lidi, vítám vás u nové série, vlastně tahle série nebude na díly, ale budou to minihry na různých serverech, takže já dneska, jak jste si mohli podle názvu videa všimnout, jsem si vybral Build Battle. Je to vlastně hra, kde, jestli mě někdo nezná teda, kde musíte postavit nějakou věc podle toho, co bude zadané, tady to budete mít napsané a pak nakonec máte na to, myslím, že nějak kolem 4,5 minuty jsou, myslím, na to. Pak až se to ukončí, tak se různě lidi portujou na pozemky těch druhých a hodnotí to. A až to dohodnotí, tak se vybere nejlepší. Takže teď já dám Build Battle. A můžeme na to. Mě tahle hra zjistě baví, ještě tady v Google dole, jak můžete vidět, že mám otevřený. Mám překlad, že kdyby zrovna neviděl, co to je. Godzilla. Vážně. Godzilla. Dobře, no. Tak to jsem zvědavý. Tak uděláme takový velký ocas. Tak. Taky špekatý, ne? Já myslím, že ten ocas by tak šel. Ten ocas by šel. Teď uděláme gigantickou Godzillu. Takhle, tak. Teď. Tady nohy. Když mohl vyvědat. Ne, dáme takhle. Daleko od sebe. No, to bude mazec. Co? Bude hodně velký mazec. Já jako... Ostatní věci mi celkem jdou, ale když se má stavit něco... buď lidského nebo zvířecího charakteru, jakož to má být nohy, ruce, hlavu a tak, no tak to jsem řídí. Tak jo, ještě... Teď jsem si říkal, že by se dalo udělat takhle, počkat, já si givnu tady headku. Barva... Se mi to trochu laglo. To je v řídí, dobrý. White, i když... Jo, dám tam white. Ještě takové tyhle ty na ocasu. Víte, jak jsou. To vypadá úžasně. A ten předek, kde to je? To je moc. Tak, takhle to zničím, ať to má nějaký tvar tak trošku. Jo, dám to takhle, jakože to jsou takové velké stehna, teď to bude... A trochu menší to může být. 3 minuty, to nestihnu. Pomoc. Bude mít ultra mega břicho. Já bych řekl, že se to spíš než Godzilla bude podobat dinosaurovi, ale myslím, že ani jednomu, no. Proč já jsem to tu zase tak dal, když to chci takhle. Tak. Uděláme špekatou Godzillu. Takhle bude břicho. Toto. Tak. Vypadá to hrozně, já vím, můj stavební skill level 0. Uděláme pupík. Dáme to tmavší jenom. Tak. Tak, teď hlavu. Nejhorší část ze všeho. Já bych to udělal asi nějak takhle. Tady bude tlama. Tak a takhle bude čumět. Je to hrozné, já vím, nekritizujte mě. Ještě do komentářů mi můžete psát, jaké další minihry budete chtít, ale... Pochybuji, že tam něco bude napsané. Tak, teď jdeme na moji oblíbenou část tady. Manry. Takže základ bude červený. Teď tady jdete nahoře. Bude bílá. Ještě dole bílá. Tak, toť. Toť ty bannery, které chci. Ještě oči, ale to budou hlavy vlastně. Takhle. No.
1 minuta. Ne, v dupě. Ještě jsem uvažoval, že tu postavím nějaký velký dům k ní. Já nemám ruce. Rychle, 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 hlavu. Black. Tak, ruce, ruce, ruce. Jak mám udělat ruce? Dejme tomu takhle, já už fakt nevím. Ještě jenom, aby mě neskritizovali. Godzilla, FT. Tak. Já myslím, že to je úžasné. Ještě to, ten špek tady. Ne, já to vyměním. Ještě na hlavu se mohl dát ty tečky. No to je jedno. Hned boje. Ne, nezabijte mě. Bože. To je hrozné. A vidím, že drží zelené vlny. Jedna tam měla dokonce jít žlutou, co? No, dobře. Godzilla to sice není, ale... Tak. Ujde to. To vypadá jak placka, ale aspoň, že něco má. OK, no. Toto vypadá spíš jak dvounohý creeper. Tak OK, když tu ještě něco má, tak já spíš hodnotím líp než hůř. Legendary jsem dal jenom jednou. Tady ve vodě dokonce. No to jde, to dám good. Sice to ze zhora vypadá jak... No, več nic. To je ocas, jo. Vypadá to spíš jak žába, ale nevadí. OK, no. Tak tohle se Godzilla nepodobá ani za hovno. A proto dám super hovno. Protože to... Na druhém místě, tyjo, škoda. Cože o 20 bodů až tak? Tohle se vůbec nepodává Godzilla. Někdo je tu podplacený. Až to zjistím, tak ho zabiju. A jdeme ještě druhé kolo. Bo to je prdel. Jej. Takže. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Chleba. Uí. No tak to bude pěkné. Teda nebude to pěkné. To rozhodně ne. Jako moc hnědých tady není. Obzvlášť nějaká světla, kterou bych chtěl. Podobá se tohle hnědé? Ani náhodou. Co tam dám? Dobře, tahle hnědá a tahle hnědá, která je světlejší. Tak, dobře, udělám to z tohohle. Bude to... Dlabat. Lepší než chleba ze dřeva. Tak nějaký takový tvar by to mohlo mít. Tady přidat za oblení. Ještě na druhé straně. Tak. Ještě pak bychom na to... Pak bych na to mohl dát nějaké particles, jakože z toho kouří, že to je upečené. No samozřejmě, že každý chleba je upečený, ale já myslel čerstvě upečené, jo. Typnu si, že budu tak 7, protože toto... Wow. Toto se ani jinak postavit nedá. Jestli jo, tak bych to chtěl vidět. Tohle se ani náhodou nepodobá. A tak proč ne, no. Ale uděláme čárkované. Wow. Ale znáte, jak jsou takové ty chleba, co mají tvar jenom takové kostky a jsou takové tmavé, no tak to je ono, no.
Ještě tady dám ten pruh. Tak, teď nějaké particles. Jej. Co tam dát? Bubble? Ne. Snowball, splash, ne, note. Co cloud? Jo, to vyšlo. Ují. Dobrý, to stačí. Tak. Sice to trošku výš, ale nevadí. Teď opět dodáme něco vtipného, to musí být. Dám armor stand. Ano, to vím. Skull. Tak, volna 10, šup. Dále ještě jaké kožené brnko, počkat. Kliknu, dám si to na černo. Protože černá je epic. Chci boty, kalhoty, toto. Tak, to je asi vše. Tady kliknu. Tady, ne, zablokuju, tak. Tady boty, černá, kalhoty a moje hlava. A ještě dodáme cedulku. Too big for me. Moc velké. Zní to divně, já vím, ale nevadí. Sam ještě dodat. Asi nic. Můžu dát chleba, který mě chce sežrat, ale to se mi nechce. Teď změníme podlahu, jako že jsme na stole. Jak uvažuji? Co tak dát? Co? Jo, to je lepší, to je lepší. Teď to je ještě větší. No. Nic k tomu asi nedodám. Spíš to vypadá jak hovno, z kterého se kouří. To je hrozné. Ještě bych chtěl zmínit, že teď zítra odjíždím na chatu a nebudu tu 10 dní, takže 10 dní žádné videa. Není tam Wi-Fi. Prosím, nebrečte. Já vím, že je to smutné, ale je to tak. Toto video bude snad bez žádného stříhání. Hej. To je super. Dobře. Pup, ale tak to bude asi u všech. Bohužel. Co? Dáme OK. Bože, já se na to nemůžu dívat, já jdu pryč. Jaké vlny drží v rukách? Tam ten červenou, tam ten zelenou, zelená. Další hovno. OK. To, jako kdyby tu aspoň byly světlejší vlny. Nebo kleje. To je dobré. To je hodně dobré, to je toastový chleba. Dám good. I když... Nechám good. Why? To je uřezané, jo, dám good. Rajčata, salát. To je sír? Dobře, dám OK. Ještě vám ukážu jeden takový fígl, toto je server Hypixel. Šipky, no wow, dám OK, ale nevadí. Ještě na konec hry vám ukážu, jak si můžete vidět tady karmu na tom serveru. Jo, pokud to někdo neví, a toto se ani za nic nepodobá chlebu. A jo, takhle, no tak dám OK. Že víte, no teď nemám creative nemám creative. Pekař. Good. Nebo epic, dám epic, ať to aspoň někdo vyhraje.
A vyhrál to. 5. místo. No, aspoň něco. A když napíšu GG, +5 karma. Tak takhle se vydělává karma. Jo. Tak ještě asi poslední hru bych dal. A pak to bude asi konec. Takže jdeme znovu, krafťák. Doufám, že to bude něco. Vyhrál jsem zatím, myslím, že jenom 3krát. Jedno to bylo 2krát po sobě. Bert, to už jsem stavil jednou. Ale proč ne? Tak šup, šup. Tady 3 bloky od sebe, tak. Toho medvěda chci teď udělat rychle, abyste sami věděli proč. Protože tady nebude, tady nebude jen medvěd, ale i člověk. Takže rychle. Dobrý. Výška dostatečná. OK. Počkat, tady zezadu to dávat nebudu. Hlava 3x3, wow. Tak teď. Opět banner. Podklad bude červený, teď tu budou takové bílé zuby. Opět tady dám kvarc. To bude vypadat. Custom color black. Jo, to je ultra. Medvědi mají ještě uši. Ty uši jsou na jeho hlavu moc velké, ale to nevadí. OK. Takhle to bude vypadat asi hrozně, co? Proč nejde dát jo, ze spoda nejdu dávat hlavy. A ještě takhle? By šlo. Takový medvěd terminátor. Ne, jenom takhle, jakože to jsou drápy. A teď tady utíkajícího člověka. Černé boty. Člověk bude placatý, ale to nevadí. Takhle nebude mít kalhoty. Teda, no, to je jedno. Dejme tomu, že má kraťasy. Teď třeba zelenou. Šup. Tak, teď takový bílý ksicht. Teď oči. Jak bude vypadat toto? Bude to vypadat jako zděšený výraz? Jo. Teď ještě mu dáme pusu otevřenou. Tak, zuby budou jenom takhle nahoře. Jak to bude vypadat? To ujde. A ruce ještě. Vypadá blbě.
Tam jiný. Base color bude červená. A prostě červenou. Dáme takhle. To je asi vše. Ty ruce, jako by ho proklínal. Proklínám tě. To ujde. OK. Dodge. The fuck? To je epické. Sice to vypadá jak spíš jak vlk, ale je to epické. Sorry, ale tohle. Já tu nejsem. Červená. Má epic. Kamarád. Dobře, tak sorry, ale... OK. Aha. Dobře, no. Teď to je pes. OK, no. What? Vypadá to, jako by to stavilo 5letý děcko, ale já nechci být zlý, dám OK. Snaha se cení. Dám good. To je dobré. Tak co tu má napsané? Tam nevidím. Bezber. Dám OK. Bezber to totiž není. Jej! Vyhrál jsem! O 3 body. Můj medvěd, který proklíná člověka. Tak, myslím, že toto je asi dobré zakončení dílu, že jsem vyhrál. Tak pište mi do komentářů, co byste chtěli za hry. Jestli nic nenapšete, tak si vyberu sám. A uvidíme se. Takže nezapomeňte, teď tu 10 dílů nebude, protože 10 dílů nebude, 100 milů. 10 dní nebudu, jo? Protože jsem na chatě a není tam Wi-Fi. Máš přichystaný díl toho Command Houseu, to dám na YouTube hned, jak přijdu domů, aby tam co nejrychleji něco bylo. Ale nejdřív tam dám toto. Protože tam jsem ještě nevěděl, že pojedu na chatu. No, takže to asi vše. A že v příštím díle se zahrám možná Jura of my Think na Mindplexu. Což je hra, kde musíte nakreslit zase to, co máte zadáno a no, to je jedno. Takže uvidíme se v dalším díle. Buď to survivalu, ne. Už vím, že teda toho Command Houseu, ale pak budou buď to minihry, i když pravděpodobně si myslím, že survival. Takže opět, už to říkám po několikátý, uvidíme se v dalším díle. A često.